tak lidičky, já vás vítám u dalšího videa a dneska je v Rokovníku Masopust. Bude nějaké vystoupení na náměstí a potom budu vystupovat i já s Borůvkama. Jdeme na to! Začali jsme již tradičním průvodem od Altánku směrem na Husovo náměstí. A tady je už Zuzanka a její fenka Kiwi. Já vám to potom nechám házet. Tak, kde mám zbytek? Ještě jeden chybí. Tak.
byly ty nejmenší borůvky a proto ten název zelené borůvky. A tady je žonglérské vystoupení žáků základní umělecké školy v Rakovníku. Začínají trochu komicky, ale uvidíte, že to opravdu umí. Lidičky, teď se koukněte na ty strumy v pozadí. Jak fouká vítr. A když vidím, jak má připravené ty kruhy, tak to nebude určitě žádná legrace. Vidíte, jak si s tím vítr pohrává? Já miluju ptačí křik. Doufám, že jste zpět za tý zbran. Doufám, že jste zpět za tý zbran. Ale oni se snaží. Myslím, že vzhledem k silnému větru to bylo hodně dobrý. A tady už jsou větší borůvky a proto modré borůvky. A tam jsem taky i já.
ne. Seber to. Thank you.
12 soutěžních vzorků. Hodnotila porota na složení. Vladka Holopíková. Pan Kovární, to je jméno. A Tereska Kejtová. Nevěsta. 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 Tak to jo, tak nevěsta. A na třetí místě se umístila paní Polperová. Na druhém místě paní Polprová. Ale je to dělá všechno, paní Nizvedovou. A nevím, jak to paní provede, protože první místo a nejlepší kopliha vyhrála paní Grimadová. Ajka! Tak lidičky, doufám, že se vám video líbilo a určitě dejte like. Všem vystupujícím uděláte velikou radost. Pokud jste dali dislike, tak si to určitě ještě rozmyslete. Foukal vítr, byla zima, chvilku i pršelo. Tak to víte, takové je prostě březen. Tak se mějte fajn a za týden čau!